Dnešní téma kanály a jejich čištění. Vedle sebe vítám generálního ředitele akciové společnosti Silnice Libereckého kraje, který má navíc tu smůlu, že patří mezi mé bývalé studenty. Takže Petře, byl podnět na radě města ohledně čištění kanálu. Co k tomu, jak jste letos čistili nebo nečistili kanály na krajských komunikacích v Rostavě? Tak určitě jsme čistili jednou po zimě, to znamená v období duben-květen, a plánovaně jsme čistili teďka na konci léta a v době v podmětu vlastně jsme dočišťovali zbytek, což jsou takové dvě pravidelní období, kdy vždycky čištíme. Samozřejmě nahodile podle potřeby, kdy zaprší, jsou větší deště, spáchne se z těch silnic nepořádek, tak je potřeba vyčistit někdy v tomto mezidobí. Já bych jenom doplnil, že ten podnět padl v pondělí a právě v té době se čistilo, takže vlastně já jsem ještě navíc mluvil v ten moment jak s ředitelem krajské správy silnic, tak v zápětí právě s generálním ředitelem silnic LK, takže prostě jsem spokojený, že se vlastně všechno vyčistilo. Ne každý ví, na jakém principu se ty kanály čistí. Mohl byste nám to stručně popsat? Tady to vlastně se vysává tím ten odpad, pak se to vypláchne vatkou, vysaje, dodělá se deko. Pouze pokud vím, tak v tady těch dnech se ještě dodělává Andělská hora. Je to tak? Ano, je to tak, dodělává se úsek směrem na Andělskou horu z Chrastavy. A jak jste, pane starosto, zmínil, tak my opravdu musíme v některých případech číst myšlenky starostů veřejnosti, aby jsme splnili. Děkuji a nashledanou.